táto chalupa bola kedysi mlynom. Bohužel už teďka mlynský kolo ani potok tady nenajdeme. A vy ste sem prišli asi pred 4 rokmi? Bylo to přesně v roce 2019. A ako to tu vyzeralo, keď ste prišli? Vypadalo to hodně podobně, byla to láska na první pohled. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.